Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dnes na téma móda a vkus s mým hostem je jedna z nejsledovanějších módních blogerek v Česku, Pavlína Jágorová. Dobrý podvečer. Už jste někdy, Pavlíno, dávala rozhovor, ve kterém by nepadla ani jedna zmínka o tom, že váš strýček je slavný hokejista Jaromír Jágr? No, dělá se to teda málo kdy, ale myslím, že už nějaký takový byl. Já už jsem jich dala jako asi docela dost, vlastně za tu dobu, co dělám módu, ale jako většina se týká i jeho, nebo aspoň nějak okrajově. A vadí vám to ta spojitost? No, nevadí, tak jako je to moje rodina, já jsem jakoby na něj pyšná, takže určitě bych neřekla, že mi to vadí. Tak ani dneska nebudeme dělat výjimku, dotkneme se trošku Jaromíra Jágra v závěru tohoto rozhovoru, protože jsme si vás pozvali jako úspěšnou blogerku, nikoliv jako neteř. A tak rovnou kladu základní otázku, co to znamená být módní blogerkou? No, tak módní blogerka, nebo já jsem začala módní blog dělat proto, protože mi hodně lidí v mém okolí říkalo, že se dobře oblíkám, a vlastně v té době, je to asi 6-7 let už, tak se ty módní blogy tak nějak rozjížděly, byly hodně populární v zahraničí. No a tak jsem si prostě řekla, že bych něco takového chtěla dělat u nás a vlastně třeba inspirovat někoho tím vlastně, jak se oblíkám, nebo jenom k tomu třeba, aby si vytvořil ten člověk svůj vlastní styl. Já doufám, že nebudete brát jako nějakou velkou podpásovku, když řeknu našim posluchačům, že jste přišla na natáčení o půl hodiny později s omluvou, že jste se zdržela v práci, což mě zaujalo. Jak tedy vypadá takový den pracovní módní blogerky, pokud to zdržení souviselo s vaší prací pro blog? No, nesouviselo. Já vlastně už jakoby blog nedělám vyloženě, jako že bych se tím živila. Dělám ho, nebo dřív jsem to teda tak dělala, že jsem se tím živila. Ale už mě neuspokuje tolik jako dřív, nebo už mě tolik nenaplňuje, jenom ta móda. A řekla jsem si, že bych se chtěla posunout někam dál. Takže já mám vlastně ještě spoustu dalších aktivit a činností a tady to je moje klasické jako normální zaměstnání. A ty další činnosti nějakým způsobem být třeba úzkým souvisejí s módou? No, s módou úplně ne, ale tak nějak jako s tím životním stylem, jo. Já ještě pracuju pro jednu firmu, týká se to jídla. A teď vlastně v blízké době chci rozjíždět nový projekt a ten se zase bude týkat interiéru. Kdybychom se vrátili tedy k blogerce, k té profesi, tak přece jenom zkusme to nějak popsat. Kolik butiků denně jste musela v dobách toho největšího rozpuku obrazit? Kolik jste toho musela nafotit? Nebo co jste vlastně dělala? No, tak to není úplně tak o obrážení obchodů, ale je pravda, že jsem teda fotila hodně. No. Snažila jsem se fakt přidávat články denně a to jako zabíralo... No, docela dost času. Vlastně to fakt byl takový jako full time, že jsem třeba 2 hodiny fotila a editovala fotky, pak jsem ještě psala článek, pak jsem se musela starat o sociální sítě, takže bylo toho jako dost. A váš komerční úspěch v těch dobách se odvíjel v zásadě od sledovanosti vašeho webu, ať to máme i s reklamou pavlinajagrova.com, tak ten přínos pro vás rostl s počtem diváků nebo se sledovaností? No, v podstatě jo. V podstatě jako čím víc má člověk těch sledovatelů nebo followers, tak tím je jako úspěšnější, tím pak třeba má i spolupráce nějaký, že to víc lidi zajímá. A vy jste tam měla umístěnou i reklamu, jakože každý, kdo na to přišel na vaše stránky, tak zároveň tedy viděl nějaké další reklamní obsahy a z toho tedy byl také profit. Jo, přesně tak. Jako jeden čas jsem tam měla i reklamy, takhle přímo na blogu, ale ty spolupráce se týkají i třeba jako oblečení, že... Nejenom třeba barter, ale i jako blogerky se to dostávají zaplaceno, že dostanou nějaké oblečení, ve kterém se vyfotí. Když jsem procházel internet, nevšiml jsem si, že byste dělala videoblogy. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli nemáte strach, že vás přejedou youtuberky. No, já to ani tak jako už teďka neřeším. Já právě to chci dělat hlavně pro zábavu, takže nechci to brát jako nějakou konkurenci, ale na YouTube se asi nechystám úplně. Já nejsem člověk, co by se před kamerou cítil vyloženě dobře nebo úplně. Jako přirozeně. To ostatně můžou naši diváci posoudit teď, protože jste před kamerou na www.impuls.cz, je možné se podívat na vás. Ale říkáte, není to vaše parketa? Ne, úplně ne. Posloucháte Radio Impuls, mým dnešním hostem je jedna z nejsledovanějších módních blogerek u nás, Pavlína Jágrová. Jakou kvalifikaci si myslíte, že by měla módní blogerka mít, pokud vůbec nějakou? Nějaký typ vzdělání, zkušenosti především? A vůbec, je třeba něco takového, nebo ať si každý píše, kdo chce, co chce? Jako já si myslím, že to může dělat asi úplně každý. Jakože fakt záleží, jak s tím ten člověk naloží. Fakt jako znám spoustu lidí, co nikdy nic jako nestudovali, co se týče módy, nezajímají se o to nějak do hloubky, ale strašně dobře se oblíkají. Takže není to vlastně jakoby jenom o tom, že by ten člověk měl mít nějaký znalosti. Nebo aspoň já jsem to tak vždycky brala. Ale já jsem chodila na takový jeden kurz, mě to jako hodně zajímalo, takže jsem se chtěla dozvědět o módě, něco o historii nebo do hloubky.
A je tam spousta jako různých pravidel, jak se jako má člověk oblíkat, nebo... Ale chodila jsem jeden kurz, no. Já jsem v rámci přípravy na tento rozhovor někde četl váš výrok, omluvám se zdroji, protože si ho přesně nepamatuju, ale četl jsem tam, že nenakupujete oblečení v Česku. A mně to zní tak jako malinko nafoukaně, ale možná, že na tom je hodně nějakého rozumného základu. Jestli byste to mohla vysvětlit. No, mně to nepřijde úplně nafoukaně, ale ne, jde spíš o to, jako, že u nás nejsou obchody, které jsou zahraničí. Nebo ty moje vlastně oblíbené obchody, tak jsou třeba nejblíž v Berlíně nebo ve Vídni. Takže právě proto já jezdím nakupovat tam. Ale není to proto, že by se tady nedalo vybrat. Já mám spoustu oblíbených obchodů i tady. Takže není to, že bych jako nikdy nenakupovala. Myslím v Čechách nebo v Praze. Ale hodně často, když jedu do zahraničí, tak si udělám takový jako shopping tam. A to jsou značky, to, o čem mluvíme, anebo třeba i sekáče. Nakupujete někdy v sekáčích? Jo, sekáče mám strašně ráda. A to mám ráda i jako v Praze. To často chodím i v Praze do sekáčů a v zahraničí tam jich je taky spoustu. Takže nejde jenom o značky nebo o nějaký návrháře, ale i o sekáče. Hmm. Z Čechy se spojují různé modní prohřešky, jako třeba ponožky v sandálech nebo oblek s batohem a botasky k tomu. Ještě pořád tohle to vidíte kolem sebe, nebo už se, řekněme, zlepšujeme jako Češi? Já bych řekla, že se moda u nás hodně zlepšuje, hodně. Ale pořád jako tyhle ty věci jsou vidět v ulici. Vidíte to pořád? Mně se totiž zdá, že už jsem dlouho neviděl nějakou nohu s ponožkou v sandálech. Jo? No a v jaké zemi podle vás se lidé oblékají nejlépe, nebo abych to víc směřoval na vás, tak kde vás to uchvacuje? A teď zase nemyslím butiky nebo nějakou top společnost, ale běžnou ulici. No já úplně zbožňuji severský styl. Myslím jako Finsko, Norsko, Švédsko, Dánsko. A když jsem právě byla ve Stockholmu, tak to jsem fakt jako chodila po ulici a koukala s otevřenou pusou na ty lidi. Že byli tak úplně jako čistě minimalisticky hezky oblečen. A to je přesně taky to, co mám já ráda. Vy tak totiž vypadáte trošku seversky. Zase pro posluchače, kteří nemají možnost podívat se na video, tak bych řekl z mého laického pohledu, že jste velmi střídně nalíčená. Já jsem předpokládal, že když přijde módní blogerka, takže bude zmalovaná. A vy tak nejste. Vy jste velice... Ne, já jsem jako minimalistka úplně ve všem. Zkusíte někdy otestovat svůj vliv tím, že byste do veřejného prostoru zkusila pustit nějakou úplnou blbost, hloupost, aby se z toho potom stal módní hit? Jako byly třeba holinky, z mého zase znovu zdůrazňuju, úplně laického pohledu, mi to přišlo jako neuvěřitelné, že se holinky stanou nějakým módním hitem a byly, možná ještě jsou, já nevím. Jak se taková věc může stát? No to je, jako já taky sama kolikrát nechápu, že fakt jako jsou někdy trendy věci, které bych jako neřekla, že by někdy mohly být. Ale taky se tím nechám jako často strhnout nebo ovlivnit. A nevím, jestli jako já jsem někdy něco takhle... Jako že byste to otestovala, že byste prostě na blok něco dala, nějakou opravdu nemožnost a potom bychom si tady za rok, za dva povídali o tom, jak je něco hrozně populární ve světě. Jako je to pravda, no, že se mi a přišla s tím Pavlína Jágrová. Tak třeba jednou to tak bude, no, uvidíme. Tak jo, tak pojďme na ten hokej, ať to máme kompletní. Kdy jste naposledy viděla strýčka Jaromíra? Naposledy jsem viděla v létě, když tady byl v Praze. Jaký máte vztah? Normálně si třeba zavoláte občas a popovídáte si i po telefonu? My máme od dětství strašně jako dobrý vztah, nebo takový blízký. Já jsem ho vždycky brala spíš jako svýho bráchu. A trávili jsme spolu strašně času už jako v dětství a i teďka máme strašně jako dobrý vztah, ale nevídáme se bohužel tak často. Já jsem i dřív, když jsem byla menší nebo mladší, tak jsem za ním jezdila do Ameriky. Teď jsem tam teda jako byla za ním minulý rok, nebo tenhle ten rok, to vlastně ještě bylo v dubnu. Ale nevídáme se teda bohužel tak často jako dřív. No. Nebo na Facebooku, že byste si napsali něco. Jo, občas jo. No a jak se mu teď líbí v Calgary? Říkal, to já jsem ještě od té doby, co tam je nemluvila. To tak se ho zeptejte, protože tam je zima proti Floridě, to mě zajímalo. Já si myslím, že jako z té zimy asi nejnatřený. On fakt jako si zvyknul na tu Floridu a tam byl úplně šťastný. A zimu tu úplně rád nemá, takže... No a když přijede do Česka, tak potkáváte se vždycky, když je tady? Aspoň krátce třeba na kafe? Jo, určitě. My se často potkáváme vlastně u mojí babičky, což jeho máma, takže tam si třeba dáme oběd spolu, nebo kafe, nebo tak. A radíte mu s módou? No, já jsem se snažila, ale teďka jako od toho má Verču vlastně, nebo Verča tam má dobrý vkus, takže on se teďka oblíká fakt hezky. Veronika Kopřivová, bychom řekli, myslím přesně, pro případné posluchače, kteří nevědí, jeho teď současná partnerka Jaromíra Jágra. No a já jsem mu dřív jako se snažila občas něco poradit, ale on si do toho moc jako nenechal mluvit.
A kdy podle vás vypadal líp, teď? A nebo ještě jako mladý kluk, když začínal v NHL, jak měl ty další vlasy? A... Určitě teď. Myslím, že teďka mu to fakt sluší, že teďka vypadá fakt dobře. Máme chvilku před Vánocemi, tak úplně poslední otázka, co byste chtěla najít pod stromečkem módního? Jestli je takový nějaký třeba módní doplněk, který ne, že byste si třeba nemohla dovolit koupit nebo pořídit, ale nějak vám to třeba připadá takové zbytečné, ale přesto někde ve skrytu duše byste to chtěla. Tak je něco takového? No jako já si většinou na tyhle ty věci našetřím a pak si to prostě tak nějak jakoby splním sama. Že si nějaký takovýhle třeba dražší kousek nebo prostě vysněný kousek jako pak koupím. Nevím, teďka mě úplně nic nenapadá. Jak jsem teďka byla v Londýně, tak jsem si tam právě jako takový ten svůj jako ten sen, nebo dejme tomu prostě, to máte jako třeba na měsíc, nebo že se vám něco ten měsíc líbí, nebo na rok. No takže jsem si to teďka jako koupila, no. Právě. A co to bylo? No boty, co mám teďka na sobě. No, tak já nevím, jestli to je vidět do kamery, zvedněte takhle nožku, tak se můžete podívat na www.impuls.cz, noha a bota Pavlíny Jágrové. Já nevím, já tomu nějak nerozumím, no tak a co je na tom? Mě to připomíná takový ty potapičský neoprenový, nejsou jo, to? Jo, jsou, ale jsou to asi nejpohodlnější boty na světě, takže... Jako takže z hlediska pohodlnosti. No, to taky. A to byla nějaká cenová pomylice, jako že jste si to dlouho odříkala a teď najednou to přišlo? No, jsou trošku dražší. Jo, kolik? 15 tisíc. 15 tisíc v korunách teda. 15 tisíc korun. Už jsem se lek, že liber teda. To takže ne. To teďka jako vlastně byl jako můj jako vánoční přání, nebo dejme tomu, takže to jsem takže si máte splnil. Tak vám moc děkujeme za rozhovor, Pavlíno, ať máte na blogu hodně čtenářů a zase někdy naslyšenou. Díky moc, naschledanou.